Prostě jsem tam viděli ty starý chlapy, kteří měli úplně mokrý oči, protože najednou na stadionu, který je polo rozpadlej, se sešlo, já nevím, kolik tam tehdy bylo, 30 tisíc, 35, já nevím přesný číslo, ale úplně to navodilo tu starou atmosféru, kdy zbrojovka prostě hrála o špici a kdy byl titul.